Disco příběh. Další disco příběh je na spadnutí a myslím, že dneska bude řeč třeba právě o kapele Scooter. I dneska je připraven 5hodinový mejdan a nebudu na něj sám. Ahoj lidi, tak už dneska večer na Radio Kiss s Martinem Hájkem v disco příběhu Moje maličkost DJ Basicr. A já jsem vždycky snil o tom, abych se do disco příběhu dostal, takže děkuju za to, že dneska můžu být s váma na Kissu. Takže už dnes večer roztočíme kola hudební velkovýroby s DJem Basslickrem. Disco příběh Rádia Kiss a Martin Hájek. Už dnes večer od 19 hodin. Resurrection!